Čau lidi, já vás zdravím a dneska jdeme hrát Brawl Stars. Jak by to řekl Jakub Destro. Teď jdeme hrát Brawl Stars. Teď vám to asi urvalo uši, ale not bad. No. Not bad. A to. Tady mám svýho kámoše Ondru. Ondra Švík, jmenuju se na YouTube, sleduj. Jo, dejte mu odběr, je fakt dobrý, jako umí skvělý parkourista. Klidně přejďte do příchodu, on vás se to naučí, určitě. A takže mu dejte ten odběr, mě taky můžete dát samozřejmě odběr. Musíte. Nezlobil by jsem se. Ne, to jsou mý fanoušci. Ok, tak jdem hrát. Jestli se vám to bude líbit, tak můžete dát. Nebo můžete dát, jako jsem trochu nervózní, dlouho jsem netočil na YouTube, ale jo. Můžete napsat do komentářů, jestli se vám to líbí, jestli jo, tak tam napište ano, nebo jestli byste chtěli hrát jakoukoliv hru jinou, ale na mobilu. I na počítači. No. Tak u mě to natočíme, u mě to najdete. Nebo jestli chcete hrát World of Tanks, nebo Among Us teďko nehodě populární, tak jestli chcete, tak to natočíme. Sorry. Takže to, my se tady vybavujeme a zatím chcípnu! Tomar, kolikrát ještě potkám v tutý hře Tomar? Jo, přesně. Hrozný! Jestli potkáváte taky furt jméno Tomar. 753. Jo, tak to je hrozný. Nebo třeba Pro, jestli potkáváte furt Pro. No, hrozný je to. Já vám pak ukážu kód, jestli chcete, abyste si mohli se mnou zahrát. Byl bych moc rád. U mě taky už video z Brawl Stars. Byl bych rád za ten odběr. Jo, kdybyste se ptali, co dělám. Ono mi to vypojuje ze hry, nevím proč, prostě mě takhle zlobí Supercellko, jo. To jako hejtíte, je. A ne mě, jo? Tak jo. Ne, musíš. Tady je na nejšeskoj, ok, tak s ním bude trochu větší problém. Jako Ogi. Natočíme nějaký video, 10 nejhorších těch. 10 nejhorších věcí. Nebo si chcete třeba kompilace, nějaký. Jo. Nějaký like a boss, tak my si zareagujeme. Lído. Jo, takže pište, cokoliv vás napadne, nebo jestli chcete, my natočíme třeba nějaký sketch. Nebo my jsme si zahrali na Andu. Nebo nám dávejte nějaký úkoly. Úkoly, budeme rádi za všechno, co vás napadne. I když vlezeme do vody, tak. Tam prostě vlezem, pro YouTube všechno. No, spíš pro diváky, víte co? No. Takže budeme fakt rádi, takže tak, no. No. A když dáte fakt ten odběr, vím, že teď jsem nějaký žebrák, jo, ale žebrák. Pak budeme jako lidi rádi za jakoliv podporu. Hlavně mě. Ne. Jo, Ondra je zlatý kluk. Jo, to určitě. No, to byste museli vidět, co děláme ve škole. No. A zatímco tady kecáme, tak jsme prohráli. Plus 4. Nice. No. Vůbec se nezlobím. Tady to určitě vidí diváci ze školy. Tady máte vlevo, vpravo nahoře, jak je to líf, tak tam vidíte kód samozřejmě. Jo. Tak jestli chcete, tak si mi přidejte do přátel. Takže budu tak za všechno rád. Jak bez já. Dejte mi peníze. No, ale tu ty vtipy nejsme jako to. Jo, včera, konečně, jo, mám málo postav, já vím, a málo pohárků. Já jsem měl 14 000 pohárků, ale já mám nový mobil, že jo, takže to, ale mám tolik to, celkem málo, ale včera, vypad Karel, Já jsem do té hry dal 3 000. No, to se nemusíš vychloubat. Víte, že jsem blázen. Nevyplatí se do toho dávat prachy, ale to je vaše věc, pardon. No, jestli nám budete dávat odběry. Tak my do toho samozřejmě prachy můžem dávat. Ne, já v žádném případě. Já uvidím. Takže tak, no. Tak my si dáme s Ondrou ještě jednu hru. Uděláme někdy určitě opening. Jasný. My s Ondrou dáme teda jednu hru a to bude všechno pro dnešek, protože, že jo, záleží ty vaše ohlasy. Takže pište do komentářů, jak diví. Pak budeme rádi. Jo, sorry, že nahrál. Jo. Si to roupu dneska. Nani. Kurňa. Nani. A tuto je jenom si jistý. No, neděle. Ondro, chci jenom říct, že tuto je family friendly kanál, jo? Jo. Tak co, jak vám jde škola? Může to taky samozřejmě napsat do komentářů. Ne, pomoct. Drhej! Sorry.
chyba. Prečo sa vymlúvaš? My sme ako trochu mentálne postižení no, ľudia. Trochu víc, trochu, trochu víc. Trochu víc, jo, no. Ako, mentálne to fakt nezvládám. My sme kúci z vesnice. No víš co. Jo, skáčeme po lavicích. Jo, nejvíc, co tě. Zaklíkaný kolohobky. Nejvíc, co tam přejeme, hej. Ksidov samozřejmě. Domčo, když je to family friendly, dáš to. Vždycky, já ti to... Jestli chcete vidět video jedno, tak tady musíte dát ale aspoň 5 lajků. Ne, aspoň 5 lajků. Jako jsme fakt nubové, já dostal minus 0. Já minus 2. Aspoň 10 lajků a Domča natočí velký video. Ne, 10 nemusíte, ten jeden like, fakt, jeden lajčík a to. No, tak čau. Oh shit. Tak, zdar!